Je tady pan Odvárka, je, vypadáte výborně. Jste byl na rekreaci nebo co? Nebyl. Vypadáte líp, než kdybyste byl. No, tak. Muž, který, je to tam je, muž, který se oženil s hologramem, má v manželství problémy, manželka má chybu sítě. Tam vidíte ten hologram vpravo, no tak se oženil s takovouhle technickou vychytávkou. Není síť, není nic. Topinkovač Tristar, ten člověk, dobře si to prohlídněte, píše, prodám velmi zachovalý topinkovač. Ještě včera jsme na něm dělali topinky, jo. No, moc pěkný. Dobrý večer, známý má problém. 2 roky zákaz řízení s podmínkou 3 měsíce. Porušil podmínku zákazu řízení. Přišlo mu, že má trest odnětí svobody na 3 měsíce. Má to chápat, že opravdu jde do vězení na ty 3 měsíce? No, kam by schodil jinam? No. Muž chtěl spáchat sebevraždu, nakonec oznámil, že jde spát, protože ráno vstává do práce. Mu do toho vlítnul běžný rozvrh. Ženich sledoval svou svatbu na mobilu před hotelem, než mu přišel výsledek covid testu. Jo, to se někdy protáhne, tak čekal, až mu to přijde, jestli tam vůbec může. Trenérka měla po dostihu pozitivní test na metamfetamin, drogy měla v těle i klisna. Tak vidíte, že to už je všichni. A tady Američanka spadla po hlavě do latriny, když se pokoušela vylovit mobil. To taky, to celkem není těžký. Tak. To by bylo všechno.